Tak dnes bychom si mohli zahrát něco oldschoolového. Ale co? Easterat. Venku je hnusně, tak je možná čas si užít trochu zábavy se starými Nintendy. Co vy na to? Něco jsem vytáhl. Není to zdaleka všechno, ale můžeme si udělat takový malý historický průřez a mrknout na nějaké hry. Možná něco zahrát. Jsem dohrál teď pár adventur. Je na čase zreinkarnovat Nintendo hardware. A co tu teda máme? Starého Donkey Konga z 82. roku. To jsem si nemohl nechat ujít, když jsem to viděl na internetu, že to prodávali za pár stovek. Tak to bychom si mohli dát jednu hru, ne? Opičáku, ty půjdeš. Možná nevíte, že Nintendo drží patent na tady ty otvírací handheld konzole. A zároveň, že ty Game & Watch se prodávaly v Japonsku kdysi a vypadaly asi takhle. To možná znáte, že? To je ruská kopie japonských Game & Watch od Nintendo. Dokonce jí měli tady to potápěče, kuchaře, chytání vajec a podobné věci. Tak to bylo Game & Watch. Můžete se na to podívat. Nevím, jestli Rusko, respektive Sovětský svaz to vyráběl v nějaké licenci. Ale kdo ví, jak to bylo tehdy. S čím mělo Nintendo ale obří úspěch? Tak byl tady ten Game Boy. Klasický, černobílý. Tady to mám rozbité nějaké. DMG 01 v roce 89. Tak si ho zkusíme oživit. Upřímně, dlouho jsem ho neměl zapnutý. Zkusíme do toho dát nějaké baterky. Vidíme, jestli to vůbec pojede, já jsem tam kdysi dával, no ano, nějaké papírky, výstuhy. Tyjo, to je na 4 a ne na 2, jo. Tak budu muset ještě přilovit víc baterek. No, to jsem zvědav. Vyberem nějakou hru. Tu máme Mario a Yoshi. Mám bych spíš něco víc klasického. Třeba jako tady ten Tetris. Ta dostala zabrat. Tak. Co myslíte, pojede to? A nic. Bude to chtít něco s těma baterkama. No jdem na to. Už se mi to snad povedlo rozjet. Nintendo. Pecka. One player, tak jedem. Nějakou řadu bych mohl dát aspoň. Jo, klasika.
Pecka. Super, to by asi stačilo. No a ze starých her, co tu ještě máme zajímavého? Jinak tady jsou ty klasické, staré, do černobílého Gameboye, to co jsem teď ukazoval. A tady jsou pak nové cartridge pro Gameboy Color, což je tady ten krasavec. Tady si ukážeme za chvíli. Nicméně do těch starých se vešlo, myslím, maximálně 1 mega. To znamená, že i velké hry měly maximálně 1 mega. Což je milion bajtů, což je fakt málo. No a tady se vešlo, myslím, 8 nebo 16 mega. Tak to už se dala vytvořit slušná hra jako na tu dobu. Tady se bavíme o roce kolik? 90? Ne. Kecám. 98. Když to tady se bavíme o roce 89. No a další nástupce byly pak do Game Boy Advance. Tady tyhle mikrokarty. Které ale když si všimnete, tak jsou zpětně kompatibilní. Mají stejný výkroj. Takže tady do tohle Game Boy Advance. A v něm se nedali sice hrát tady tyhle původní hry na černobílý Game Boy, ale už všechny na Game Boy Color. Takže tady se to normálně vysunulo a hrálo se. A nebo originál a hrálo se. Což bylo super, ta zpětná kompatibilita je pecka. Takže vlastně hry do tohohle Game Boye jste mohli rádi v tomto Gameboyi. Hry z tohohle Gameboye jste mohli rádi v tomto Gameboyi. A pokračuje to dál. Hry z tohohle Gameboye z Advance jste mohli hrát tady v tomhle ještě, což je úplná pecka. Takže to takhle hezky navazovalo a s tím, že tady ten Nintendo DS má samozřejmě slot na tady tohle a pak i moderní slot. Má ty původní a zezadu má ještě special slot na ty nové hry. Takže Nintendo pokračovalo a dodržovalo kompatibilitu, což je super. Ale pojďme na ten Game Boy Color. To bude asi zajímavější. Tak si do toho šoupneme. Baterky, to jsou jenom dvě tuškovky. No, a schválně si zkusíme stejnou hru. Ten Tetris. Tak jsem zvědavý, jestli toto půjde. Nintendo. Hoho. Tak, kde tu mám ten start? Ha, tu je barevně. Takže i ty černobílé hry používaly nějaké barvy. Mimochodem se to dá teda modovat různě, ty displeje, dají se koupit podsvícené. Co tady mám? Tu už není asi ten jas a kontrast. Tady u toho starého to je na jedné straně volum. Na druhé straně je kontrast displeje, což je super. Tak to nový Game Boy Color nemá. No, moc barevné to není. Ale aspoň trochu a prd tam jde vidět na tom nepodsvíceném displeji. Ne, jak jsme to tak mohli kdysi hrát. Hej, aspoň jednu řadu. Tyjo, to je nějaké těžké. No jo, super, tak to může být pravda.
No co je nicméně zajímavé, tak existuje takovýhle klon. Které jsou si dost podobné. A nejlepší na tom je, že takových klonů je sice spousta. Nahrajete do toho nějaké hry, nebo tam už jsou a jedete. Nicméně tady se dají dát normálně původní kartridže. Funguje to. Což je šupa. Takže buď zmodovat displej do původního Game Boy Color a zničit si ho tím způsobem, už přestane mít tu sběratelskou hodnotu. A nebo třeba koupit klon. Klon je super. Jo, já tam mám speciální kartu. Jestli tam můžu nahrát jakoukoliv hru, o tom si taky něco řeknem. To je jedna z mojich nejoblíbenějších adventur. Fish Files. Teď nevím, jestli se mi chce úplně začínat nová hra. Možná tam radši dám něco jiného. Včera jsem to zrovna dohrál. Ale dám Elysium. Jo. Jo, klasika. No, tak to byl klon. Takže to byl rok 89. Tohle byl rok 98. No a jdeme dál. V roce 2001 přišlo Nintendo s plastákem. Super ergonomické rozložení všeho, ale působí to strašně levně. Ale už to bylo vymakané. Mělo to teda nové kartridže s větší pamětí a daleko výkonnější hardware, takže se na tom dali dát hrát fakt pěkné věci. Tak na to mrknem taky, jestli to teda spustím. Abyste neřekli, že si nic nezahrajem, tak vám ještě ukážu na Game Boy Color, takže rok 98, tuhle 3D adventuru Alone in the Dark. Je to fakt super. A 3D, slyšíte dobře. Tak to narvem asi tady do toho podsvíceného, ať něco vidíte. A je to fakt pecka. Dalo to docela zabrat to dohrát. Ale to mě moc bavilo. I když těch adventur je docela málo, tak se snažíme je hledat a poctivě si je zahrát. Francouzské, ne? Máme si novou hru. Sakra, nevím, který slovo, no to je jedno. Hlavně to má fakt super atmosféru. No, přeskočíme. Mrtvola. Hoďte nás do příběhu. Ea. No, už mi volá Alin. No, a teď to takhle chodíte. A musíte to vyzkoumat všechno. To chci. To se nějak bralo. Nebo mám náboju dost. Bohužel jsou tam takové jako mezihry, kdy člověk musí bojovat. Nejenom sbírat předměty a hledat řešení. Sakra, ale já to chci. Bullet. Super, už jsem je vzal. No, a tady tohle trvalo mi to nějaké jako snad nevím, dny dohrát. What the hell? Trouble. A už je to tady. Boj. Pojďte. Jo, přežil jsem to. Pokračuju. Když vás to zabije, tak končíte a musíte hlavně ukládat. No, tak tohle vypadá moje jedna z oblíbených adventur. A jdem mrknout na ten Game Boy Advance. Ten byl revoluční.
chtít asi nějaké baterky. Dvě tuškové, výborně. Tak, by to chtělo nějakou hru ještě. Co tu máme? Prince of Persia nebo Rayman, tak dáme Prince. Šup, je to tam a vypadá to super, že nikdo nikdo netrčí. Vlastně ani tady u toho. V roce 2001 teda přišlo Nintendo tady s tímhle plastiákem. Já to osobně moc nemám rád. Nemá to ještě podsvícený displej. Mezitím, než vyrobili tohle, tak byly ještě nějaké, myslím, varianta Game Boy Color, ale v light, že byl podsvícený displej. A pak byl nástupce tohohle Game Boy Micro, ten byl menší, pěknější a s posvíceným displejem. Ale už neměl zpětně kompatibilitu s hrami na Game Boy Color. Už uměl jenom tady ty malé kartridže. Takže tohle je zase takový mezistupeň. Umí vlastně dva typy kartridží. Tak, kde se to zapíná, zkusíme to. Tady. Oh, barevný displej. Ubisoft. Super. No, zkusíme něco. O, padám. Prde na tom vidět. Nevím, jak jsme to mohli fakt hrát takhle. Muselo asi vycítit slunko nebo něco. No nic, asi vám ukážu, jak to má teda vypadat. Na podsvíceném displeji. Tentokrát nám s podsvíceným displejem už nepomůže tohle. Je to sice krásné a možná by to i fungovalo, ale ta cartridge se tam fyzicky nevleze. Mají to fakt dobře vymyšlené s tou zpětnou kompatibilitou i nekompatibilitou. Jo, nedostanu se ke slotu. Samozřejmě ty hry mají jiné hardwareové nároky, tím pádem by stejně nejeli. To si můžeme říct rovnou. Tak jo. Teď tu máme tuhle super věc. Nintendo DS. Ne DSi, ale DS Lite. Samozřejmě pak byl nástupce 2DS, 3DS, to si můžeme pak ukázat, ale nevlešlo se mi to tady všechno. Ale na tomhle je skvělé, že to má rovnou podsvícené dva displeje. A ještě to má teda kompatibilitu s hrami na Game Boy Advance. Takhle se to vypadalo. Super věc. Dělali pak ještě XL verzi, která byla větší. No a mrknem, jak to teda funguje se starýma hrama. Tady dáme tu blbost. Jak to tam tak patří, takhle. Jo. Objeví se něco nebo restart? Restart. Má to myslím stereo zvuk, aspoň se to tak tváří, když to teď hraje. Tak, start GBA game. Tak. A mrkejte na věc, jak má teda vypadat Prince of Persia. Dáme si to. Třeba tu tentokrát. No, lepší ne. Hej.
No a tohle je už šupa, tady už se dá něco hrát. No nicméně to je jenom zpětná kompatibilita. Samozřejmě tu jdou hrát daleko jiné věci. Na dvou displejích, což Nintendo tehdy vymyslelo docela. Na jednom displeji může být třeba mapa nebo inventář a na druhém hrajete. Kam mám jít? Já tu nechci být. Pomoc. Co je tohle? Pomoc, jsou netopíři. Pomoc. Nic. Podíváme se na další hru. Jau, do zadku, ne. Tak mrknem třeba, jak vypadají teda nástupci. Nástupce her pro Nintendo DS. DS Lite. DSi. 2DS a i 3DS. Tak Nintendo vymyslelo nový typ kartridží, které vypadají takto. 3DS vypadají tuším stejně. A tam už teda byla pořádná dávka megabajtů. Myslím, že se vešlo až 128, teď si nejsem úplně jistý. Což se dali dělat už velké hry a taky tam velké hry na to byly. Tak mrkneme, jak to tady funguje. Co to vůbec máme? Chronicle Mysteries. Tak. No a dalším díle si můžeme dát ještě 3DS. Nintendo Wii. Switch. A další věci. Nebo třeba i vývoj her na Switch. Už jsme vydali dvě hry, můžete si od nás koupit. Tak pojďme. Jo. A tady aspoň uvidíte, jak to vypadá na dvou displejích najednou. Vývojáři si s tím museli asi kdysi vyhrát. Jo, má to dotykový displej. Má to tady někde i tušku. No už to vypadá daleko líp. V zásadě je to taková reinkarnace starých her. Mě to docela baví, ty nové hry už jsou přeprodukované, jak to říct. No. Tak co tu máme? Nevím, co mám hledat. Chci dovnitř. This won't work. Jo, nahoře to není dotykový. Chci hrát. Crowbar, piece of brick, monkey wrench. OK. Tady máme něco. Piece of brick. Jak vypadá monkey wrench? Ne, crowbar, aha, to je... To jmenuje toto. Super, tak takhle to vypadá. No a mrkneme ještě na jinou věc. Mrkneme
na to, jak do tady těchto konzolí dostat nějaké hry z internetu, ať si můžu zahrát i něco, co už se nedá ani koupit, že jo. Tady mám pár her. Ale jako většinou to není přesně u šále kávy. Ani nevím, kde jsem to koupil a za kolik. Něco je fajn. No, to mám Spy vs. Spy třeba. To mě strašně bavilo třeba na Atárku kdysi. No, to se ještě podíváme. Jo, to byla sranda. Tak abyste neřekli, tak jsem koupil 3 klonovací karty do tady těchto konzolí. Aby se tam samozřejmě dalo nahrát i něco, co nemám. Co jsem nestihl koupit, co nejde sehnat, ale chci si to zahrát, že jo. Tak jsou to starší hry, takže proč to nezkusit. Nejdřív jsem koupil teda tuhle kartu. Což je tahle původní karta do Game Boy Color. Má místo na SD kartu. A dají se tam nahrát v zásadě všechny Game Boy Color hry, funguje to fakt dobře, včetně saveů a všeho. Je to klon EZ karty, která stojí asi 4x tolik. Klon 2000, tohle stálo, já nevím, 5 kilo, něco takového. Ukážeme si, jak to funguje teda při zapnutí, jak tam nahrát hru a tak vůbec. Další věc je klonovací karta do Game Boy Advance, na Advance hry. Super kart. Opět je to konkurence k nějaké jiné kartě, která stojí jako ranec. Tohle stálo 699, koupeno v CZ e-shopu. Přišlo to za 3 dny a funguje to skvěle. Fakt skvěle. Jsem s tím dost spokojený teda. No a třetí věc, je tady tahle Dual Core, to jsem si ani nevšim, Dual Core. No a to je to klonovací karta pro 3DS, 2DS, Nintendo DS, Nintendo NDS jako DS, DS, DS Lite a taky pro XL verze. To mi dalo trošku zabrat, ale ve finále taky super. Taky to má místo na paměťovou kartu, jo, to jsem vám tady neukázal. Taky to je vybrané SD kartou. A tady taky. Takže je třeba do každé karty nahrát speciální software. A ten se dá samozřejmě stáhnout, ke každé kartě je jiný a nejdou použít ty původní, co jsou jako konkurenční tady k těm levným. Takže to nejde. Ale do všech to jde nahrát, stáhnout z netu a rozjet. Pak teď se mrknu na to, jak to funguje. Tak nejdřív vezmeme to odzadu. Nejdřív zkusíme tady tohle. Software už jsem tam nahrál, včera jsem s tím trochu bojoval. Tak, je to tam. Bez softwaru ta karta vůbec nefunguje, na rozdíl od tady téhle, kde stačí fakt nahrát jenom ty romky a jedete. Tak, tady se zobrazuje nějaký nesmysl, co tam zůstal. Tak, uvidíte software. MicroSD card, slot 2, možná by to zvládlo i z toho slotu 2 nějaké Game Boy Advance hry, to jsem ještě neskoušel. Ale na MicroSD jsem si tu nahrál nějaké romky a jsou tu věci jako Runaway, Broken Sword, fakt velké hry jako. Ubisoft. Jako ty hry samozřejmě nepřijdou s tou kartou, ty si musíte sehnat někde jinde. Já to musím asi kliknout.
já to nic nevidím. To jsou nějaké obrázky, pojďte. Ježišmarja, Broken Sword. Revolution. Takže klonovací karta funguje skvěle. Ježišmarja, titulky na začátku, ale no tak. Nic. Ukážeme si teda ještě tu druhou klonovací kartu, superkart. Tak, jež. To teď tam mám obě, to jsem taky ještě neskoušel. Star GBA, ale teď nefunguje to zadní, proč? Že by nemohli být najednou. Nic, stejně chceme zkusit tuhle. Tak, a tady je speciální soft, taky to mám slovy adresáře. Tady jsou, někde by měly být savey nějaké. Když je to nevidím. Kde mám nějaké hry? Jo, tady je to s těma savema. Do you want save to SD? Yes. A teď si můžeme zahrát Raymana teda. DS. To bych tam musel mít nějakou romku. Jo, tady je GBA. Rayman. 8 mega. Měl bych teda mít i savey nějaké. O, nemám. Já jsem ty savey měl něčím jiném. Jo, tak mám. Zahrajem si někdy. No hurá. Tak, super. Takže Supercard, trošku složitější software, nicméně můžu doporučit, funguje to dobře. No a tady tahle věc, no, tu jsem si užil, nicméně jsem to taky rozlousk. A mrknem na to, jak na to. Tak mrknem na ní. Musím vám to ukázat asi na tom klonu s podsvíceným displejem, ale mám to otestované samozřejmě i na koloru a funguje to dobře. Na tom černobílém nevím, jestli jsem to testoval. Tak, už to initial disk a ani vidíte. DS mi to nepojedou.
tu mám nějaké savey. Nahrál jsem si tu nějaké romky. GBA, GBA, Color tady. Jo, mám tu něco. Tak něco zkusíme spustit. Já jsem tu měl něco rozehrané. Fish Files, to jsme hráli. Scooby-Doo a Shadowgate. Tyhle dvě adventury jako můžu fakt doporučit. Taky jsem je pár týdnů zpátky hrál a dohrál. Scooby-Doo je pěkné a méně náročné a Shadowgate je něco jako Král Easter, jestli znáte. Já zkusím na Scooby-Doo. Aha, to bych musel zmáčknout jiné tlačítko. Tak tady, load and start. Jak se ukáž. Doporučuji mít dobré baterie, jinak ten write na tu EEPROMku moc nefunguje. A může to zhavarovat. Tak, chvilka napětí. No, vypadá to, že to frčí. Vulnerable. Tak co? Scooby-Doo. No, vypnem se asi hudbu. Ta hra je furt dokola, je to otravná. No, tato hra má jednu zásadní nevýhodu, nemá save. A musíte fakt jako dokončit vždycky tu kapitolu nějakou. Aby se vám to uložilo, mohli jste pokračovat, což je občas nepříjemné, člověk nemá furt čas hrát. Tu hudbu jsem tam možná mohl nechat, co? Tak pojď. Ukaž nám hru. Jako je to pěkné, no. Scooby! No, to je strašně ukecené. Jo, konečně. Tak. Má to zajímavé ovládání, ale jako beru. To si časem zvyknete. Tak jdem mrknout, co tu je, tady totiž nic není v dodávce. Musíme jít vyřešit záhadu do domu. Tady je laboratoř. Tam se bude muset dostat. Teď je to zavřená. Ale máme na průzkum celý velký barák. No nicméně, tak co k těm kartám? Karty fungují super. Nějaké hry sice mám, ale všechny, co mám, tak jsem nějak dohrál. Otevřem si. Aha. Jo, ale tady se dá nějak přepínat postavy. Jo. Můžeme hrát za Scoobyho, nebo za Daphne. Za Freda. Za Velmu. Tak se podíváme třeba, kde je Fred. Fred je tady. No, prostě super adventura. No, takže co říct k tomu? Karty fungují báječně. Můžu fakt doporučit, kdybyste s tím měli nějaký problém, klidně napište. Dá se všechno vyřešit. Je někdo tady? Něco se tu děje? Jo, hodiny odbimbaly. No, a kdybyste potřebovali poradit i s nějakou adventurou, tak klidně taky se ozvěte. Tak to bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám líbil takový letmý průřez s Nintendo konzolema. A když tak dejte like, odběr a příště třeba 3DS, Nintendo Switch, Nintendo Wii a nevím, co tu ještě najdu. Těma ruskýma hrama se asi úplně zabývat nebudem. Tak se mějte pěkně.